And here we are, in beautiful El Buhaha. What's up, Ulrich? Captain, sir, have you noticed that strange turbulence while we were approaching the shore? Yes? Are you talking about that Arab fishing boat? Well, it is wartime after all. Oh, no. I'm talking about after that. That bang that knocked the torpedoes out of their tubes. Well, any damage? Actually, none. Apart from a 3-meter rip in the hull. What? For crying out loud. So now what? It can be patched up. I have a cousin who lives near Gorlitz. Believe me, they've fixed the strangest things in the past. And this has got to be sorted out before we go anywhere. Oh my god. We'll be the laughingstock of the whole Kriegsmarine. Jawohl! Ich liebe dich, mein Schatz. Forget it. Než se vrhneme do víru první kapitoly, podíváme se taky na Johanův deník. Tak, to tady nově ještě máme. A vzpoura. Už je nám to všechno jasné. Kapitán Ginter von Inter si myslí, že jsme tajní agenti, které vyslalo velení SS, aby potlačili vzpouru na lodi. Ukázalo se, že U-96 zrovna plní nějaký velmi důležitý úkol. A některým členům posádky zřejmě došlo, že vůbec neví, kam vlastně plují. A tahle manipulace, tak typická pro armádu, se jim vůbec nelíbila. Proto se vzbouřili a aby celou situaci trochu zdramatizovali, pro jistotu loďmistra zajmuli jako svého rukojmího. Nechybilo mnoho a kapitán by býval vytroubil do celého světa, že loďmistr hraje v této tajné misi první housle. No, a když už jsme tady, pokusíme se celé to nedorozumění nějak vyřešit. Úkol se zdařil. Rukojmí je naživu, nebo spíše polomrtvý. Potlačili jsme spouru. Bylo to lehké jako facka. Mnohem víc jsme se zapotili, když jsme se pokoušeli otevřít dveře, za kterými byl loďmistr uvězněn. Za cenu litrů potu a krve se nám nakonec dveře přece jen podařilo zdolat. Rukojmího jsme našli sice naživu, i když pojmenování naživu není tak úplně přesné. Teď bychom měli tuhle radostnou novinu co nejrychleji oznámit kapitánovi. A pak záznam v kapitánově deníku. Jakmile kapitán vytáhl paty ze svého můstku, popili jsme se šance a nakoukli do lodního deníku. Stálo tam, že dle Himmlerova rozkazu má U-96 namířeno do Tobruku. Že by někde v Africe? Zdá se však, že skutečným vůdcem celé mise je loďmistr a nikoli kapitán, který lodí toliko velí. Asi se bude jednat o něco velmi důležitého. Teď aspoň víme, za koho se vlastně máme vydávat. A pořád lepší vystoupit v Tobruku, než být vyhozen přes palubu. Až budeme mluvit s loďmistrem, musíme si dát velkého majzla na to, co vlastně říkáme. A první záznam z kapitoly 1. Parkování. Ukázalo se, že plujeme opravdu do Tobruku. Bohužel díky špatné navigaci, kormidelník byl během vzpoury popraven. Na sebe Maler nenechal dlouho čekat. Potíž je v tom, že po jedné straně U-96 je několikametrová prasklina. Zdrcený kapitán nás požádal o pomoc a šéf jako obvykle ochotně přikývnul. Když je tak chytrý, ať si ten zatracený vrak opraví sám, já nehnu ani prstem. Jo, tak to můžeme Johanovi jenom poděkovat, že nehne prstem, fajn. Moment, ještě než vlezeme ven na molo, tak se nám tady po ponorce procházejí nějaký lidi. Ukecáme si? Ne? A co toho Araba tamhle? Upadneš za rameno nic netušícího kolem jdoucího. V tomto případě Araba v pestrobarevném rubáši a s naprostou imunitou před nesnesitelným horkem i vůněmi z místních vývařoven. Možná by mohl znát odpovědi na tvé otázky. Ano, mě zajímá, kde se tady můžeme napít. Arab se drbe na hlavě. Nejlepší místo v širokém okolí
je krčma pod mrtvým velbloudem. Mají tam nejlepší kebab, co znám. Teda kromě Turecka. O majiteli říkají, že to je slušný a ochotný člověk. Hospoda stojí hned vedle tržiště. Poté, co ti ukázal směr, odchází zase pryč. No, počkej, nespěchej na sebe. Ještě mám jednu otázku. Hledáme taky nějaký obchod. Obchod? Drbe se Arab na hlavě. Nemáme tady sice obrovské supermarkety, jako na západě, ale je tady veliký bazár. Jestli něco potřebuješ koupit, tak by ses měl vypravit právě tam. Leží jižně od přístavu. Jo, bezvá. Počkej, nespěchni na sebe. Ještě se musím zeptat, jak se máš? Slyšel jsem, že se nedaleko oázy narodil velbloud se dvěma hrby. Dělí se s váma Arab o nejnovější zprávy. Na narození velblouda se dvěma hrby není nic neobvyklého, ale aspoň nějaká novinka. Jo, jde vidět, až se narodí se třema. A my teda půjdem. Tamhle to je ta díra? Teda to je velká. Tak si říkám, že by to mohl být problém. Že by do té ponorky mohla natékat voda. Kruci. To je pravda, jak tohle to spravit? Kapitán z toho úplně šílí. Přistupuješ ke Ginterovi, který zoufale postává u břehu. Jeho úbout je špinavý a poškrábaný. Nad vodou se drží jen slou vůle. Díra v trupu je však údajně jen malá závada. Jo? Lesklé lisinky na kapitánově hlavě ostře kontrastují s okolní scenérií. Co si teď počku? Naříká kapitán. Ale no tak, pojďme ho trošku povzbudit. To se lehce řekne, říká zdrceně kapitán. V náprsní kapsi vytahuje handkerchief s vyšitým monogramem torpéda. Tohle je především německé plavidlo. Nemůže přece vyrazit na moře v takovém stavu. Pak odvrátí zrak pryč. Chvíli hledí na svou loď a pak zhluboka vzdychne. No jo, tak jako... Zase to odráží aktuální stav toho vašeho slavného námořnictva, ne? No a dobře, možná bychom mohli nějak pomoct a taky ponorku natřít. Vážně je to dobrý nápad? Tak jo. Opravdu? Na chvíli se zamyslí a hodnotí všechna pro a proti. No ovšem, třeba to není špatný nápad. Sleduješ, jak se s celou myšlenkou postupně směřuje. Pořádku! Přistupuje k tobě a plácá tě po rameni. Pak odchází pryč. Ještě se však otočí a dodává. Jen dávejte pozor, ať vyberete tu správnou barvu. Nechci být za blázna celé Kriegsmarine. Jo, neboj, to bude... Barva, výběr barvy je to nejdůležitější, to je jasný, ale buď bez obav. Ale počkat, ještě mě zajímá, kam se poděl ten von Klotz. I wrote it down. Kapitánovi se alespoň na chvíli ulevilo. Dokonce si nasadil i svou čapku. Vidíš, že se připravuje na formální rozhovor. Loďmistr von Klotz shodně s plánem naší tajné mise vyráží do pouště. Mrká na tebe, abys přestal předstírat, že o ničem nevíš. Vím jen, že z milého von Klotze nevymá mít ohledně mise vůbec nic. Jo. Vypadá to, že ten von Klotz bude pořádný zvíře. Nevypadal na to, ale... Ale ta mise je vlastně jeho, velí i tomu kapitánovi. No, tak pojďme se porozhlídnout po tom městě. El Buahaha, že? No jo. Tak mají tu nějaký lodičky. No jo, to je dřevěný člun. To je pravda. Nebudeme ho dávat na vodu. Víte, jak musí být těžký. Ale v tomhle něco je. Teda, je tam ryba. Ryba. Druh neznámý. Filety z toho prostě nedělám. Je to vlhké a kluzké. Blé. No dobře, tak ne, ale můžeme si to vzít. Taková rybička, to se může hodit. Pak je to spousta nějakých prken, ale zdá se, že tam nic zajímavého není.
Tady už jsou skály, tam asi nic nebude. O, tam ani není nic vidět. Tady jsou nějaký košíky nebo co, hele. No ne, prachy. Základna všech vojenských akcí. Četři municí, jinak se daleko nedostaneš. Jo. Teda, to byly 200. Hoho, někdo si tam schoval celý úspory a teď je to naše. Pak je tu nějaká zíčka. No, nevypadá moc kvalitně, ale neprojdeme přes ní. A tady jsou nějaký sudy, hele, můžeme je prozkoumat a další prachy. Tohle bylo už méně, ale i to se hodí. I taková 20 bodne. Pak je tu spousta nějakých nádob. Jo, velká hromada nádob, podíváme se. Na co ten Johan pořád myslí? Ale nevypadá to, že by tam něco zajímavého bylo v těch nádobách, kde pak. Jo, to byl Ulrich, no ale stejně. Pak to jsou dveře a ikonka, jakože je možný vstoupit dovnitř. Jo, čuky čuk. Jdeme tam. Aha. Tak asi ne. Nikdo se neozývá. Nějaká váza. Teda. Kokosové víno. Není to sice burčák, ale lepší než cihlou do hlavy, tak to rozhodně. Nejenom, že to přidává 25 HPček, ale ještě to dočasně mění statistiky. Síla plus 1, ale obratnost minus 1 a inteligence taky minus 1. Ale odolnost plus 1, charisma plus 1, ale rychlost minus 1, ale štěstí plus 1. No, v tom, aby se prase vyznalo. Každopádně asi to nebude vhodný používat, když půjdeme do boje. A lahev, kdo pak je sbírá? Johan? Výborně, dáme mu to dohromady, tak. To je nějaký balkon. Tam nevylezem, je to strašná vejška. Tady si povídá nějaký lidi. Ale je to stejný. Nikdo zajímavý. Taky ne, a ten poslední. Taky ne. Ale počkat, tady v tom sudu něco je. Teda, to je ten elixir přesnosti, jak nám ho nabízel v obchodě kapitán. A máme ho zadarmo. Jenomže to je jenom dočasný vylepšení, na půl minuty, na usmolený půl minuty. To se daleko více vyplatí to prostě prodat. Půjdeme dál, tady jsou nějaký sudy. Prázdný sudy. Rezavý, nic tam není. Nějaký další chlap. Nic novýho, a tady někdo sedí. Sedí tu ubožák. No, když vidím, jak jsme na tom, jo, možná bychom mohli sedět vedle něj. Na ulici sedí starý Arab. Původně bílé oblečení je nyní umazané s mastnými a zašlými okraji. Svěšené líce pokryté šedivým vousem dodávají jeho smutnému výrazu ve tváři. Pozorně sleduje kolem jdoucí. Ke každému z nich prosebně vztáhne ruku a žebrá o pár peněz. Před ním leží na zemi malá miska s několika drobnými mincemi. No, jako, nejsme charita, jo, ale počkat, on tam má peníze. Ta miska, podíváme se na tu misku. Vůbec si nevšímáš žebrákova zděšeného výrazu a zkoumáš obsah misky. Na dně se povaluje pár drobáků, které se mu podařilo dneska vyžebrat. Není toho moc. No, možná bychom si je mohli prostě vzít. Jo, konec konců má málo, takže ho to nebude ani tak bolet, ne? Ale asi na druhou stranu, ten chudák má nejspíš ještě méně, než kolik máme my. A přitom i my máme dost málo. Uděláme dobrý skutek a nesebereme mu to. Vidíte, dokonce jsou za to XPčka, no teda. Naopak možná bychom mu tam mohli něco hodit. Ale zase, abychom to nepřeháněli.
Vytahuješ svou peněženku, ve které shraňuješ své těžce vydřené peníze. Žebrák k tobě vzhlédne, tentokrát je však v jeho očích záblesk naděje. Přemýšlíš, kolik mu tam hodíš? 10? Nebo rovnou 100? No to ne. To ne. To bychom byli na mizině. 10 možná, no, jako... No, jako, aby to vypadalo. 1 XPčko pro nás a 0 pro ty ostatní. Noho vynikající. Tvář starého Araba se usměje. Několikrát se rytmicky nakloní ku předu. Zdává ti tak svou čest. Pomohl si člověku v nouzi a vykonal tak dobrý skutek. Což je vynikající, ale to 1 XPčko to nás asi nevytrhne. Možná bychom mohli dát ještě. Ale no tak, klid, jo? Aby nebyl bohatší než my, to je pravda. Nakonec my nejsme moc prachatý. 229? To není zase tak moc. Pojďme radši dál. Hele, tady něco je. Obvaz? 15-kovej. A léčivý lektvár. Zapáchá to téměř jako jod. S tímhle se dají léčit vážná zranění. Vynikající. Tak uděláme to tak, že obklady 15-kový budeme nosit my sami. Johan se bude léčit pomocí těch lahví a těle těch malých 7-kových obkladů. A Ulrich bude používat ty elixíry. Ten je za 100, což je naprosto vynikající. Co máme dál? Rumpál. No, to je možný, ale zrovna tady žádného slona nevidím. Jej, to je ale velký hák. Jeje, ponorka. Dobrá, no, není to náš člun, konec konců, i když naše ponorka na tom není o moc lépe. Necháme ho tam, kde je. Tady je voda. Ona je teda tady všude, okolo voda, ale nemůžeme ji prozkoumat všude, jenom v této oblasti. Je mokrá. Kdo by to byl řekl? Ale tady je nějaký nadžíp. Kdo to je? Tenhle arabský stařec stojí přímo uprostřed doku a vypadá jako námořník. Ani nevíš proč ti námořníka vlastně připomíná. Možná to bude tou černou páskou přes oko nebo žvíkání tabáku. Když si však prohlédneš blíže, ihned poznáváš, co z něj dělá námořníka. Je to jeho kapitánská čepice. Bez váhání přistupuje k tobě a představí se. Nadžíp Ibn Hujád. Pronajímám rybářské náčiní. Uláká na tebe. Jo, to je tak... To je dobrý jméno. To je taková rodinná tradice, vysvětluje Nadžíp. A vyplivuje rozžvíkaný tabák. Když se otec jmenuje Hujád, tvého syna pak pojmenuje Nadžíp. A tak to jde několik generací. Jo, takže u tvýho synáčka se to obrátí. On bude Hujád a protože ty jsi Nadžíp. Bezvadný. Ale máme za to XPčka, jsme se dozvěděli něco. Přesně tak, vysvětluje Nadžíp. Na chvíli se zarazí, jako by ztratil nit. Je to složité, co? To je dost možný, ale mě to nezajímá. Ale počkat, zajímá mě ten prut. Možná bychom mohli potom chytit rybu. Já bych jeden prut chtěl. Tak se podívejte, naše nabídka je opravdu široká. Rozkládá před sebou svou sbírku zboží Nadžíp. Jakému modelu dáte přednost, ptá se. Máme tady bambus, dřevo, naviják. Nebo dáváte přednost německému modelu? Vytahuje kovový prut a nebezpečně ti s ním mává před nosem.
No, když už jsme tady, zkusíme ten německý. Třeba to bude kvalita. Tady to máte. A Jeep vytahuje vybraný prut. Ukážete mi svůj rybářský lístek. Počkat, co? I put it in my diary. Však víte, rybářský lístek, vysvětluje. S ním můžete lovit ve zdejších vodách. Chvíli na tebe hledí a pak ti vyškubne prut s rukou. Bez rybářského lístku nedostaneš rybářský prut, prohlašuje neoblubně a ukládá prut zpátky. A nezapomeňte, rychle dodává, musí to být lístek ještě z doby před válkou, a ne nějaký fašistický podvrh. Aha. No, tak to jsme dorybařili. Před válkou. To se lehko řekne, ta už nějakou tu dobu trvá. To nám asi těžko tady někdo vystaví novej rybářský lístek. Leda bychom našli nějaký starý. Každopádně Johan z toho má záznam. Podíváme se na to. Nejprve ten von Klotz. Kde jsou? Ukázalo se, že nás loďmistr von Klotz převezl. Poslal nás do pouště, abychom hledali nějaké staré ruiny a ani se přitom s námi nerozloučil. Zde však veškeré stopy bohužel končí. Teď ani nevíme, kterým směrem šli. Budeme se muset zeptat místních. Možná nám něco řeknou. Tak jako tak, můžeme narazit na nějakou důležitou stopu. Jak se stát rybářem? Nedaleko mostu v přístavní čtvrti El Buahahi postává podezřelá osoba. Jmenuje se Najib Hujat. Divné jméno, co? Místní mají takový zvláštní zvyk. Syn vždy dědí otcovo jméno a tak to jde pořád dál a dál. No, ten člověk pronajímá rybářské pruty. Jak se ukázalo, ani tak jednoduchá věc, jako je pronájem rybářského náčiní, se neobejde bez patřičné byrokracie. Najib nám samozřejmě rád pronajme prut. Musíme se však legitimovat platným rybářským lístkem. Co je však horší, neuznává povolení vydané nacisty. Musí to být povolení ještě z dob před válkou. Kde mám takové věci schánět? No nic, no, tak... To je... Tak půjdeme dál. Tady jsou nějaký další lidi. Ale vypadá to, že nic novýho. Ne, to je... Johan. Toho ne. Nic zajímavého neříkaj. Ani tenhle. No jo, no, tak půjdeme dál. Tady mají nějakou palmu. Nějaký další lidi. Ale... Pořád stejná písnička. Hele. Kde to bylo? Jo, tady. Jak jsou ty prkna? Něco tam je. Teda. Ještě nikdy jsi neviděl tak hustou tekutinu. Dokonce i bubliny plynu se musí rozbíjet kladivem. Vedá to třídu zbroje hnedka o tři. To je hodně. Ale zase, jenom na půl minuty. I když v případě, že bychom museli čelit nějakému nebezpečnému nepříteli, tak by se to mohlo hodit. Kdy neprojdem, musíme to obejít. Počkat, tady je nějaký prádlo. Hele, kalhoty! Lehké kalhoty! Oceníš je zejména během obrovských veder. Ideální součást tvého šatníku na procházky vyprahlou Saharou. Vynikající. My máme ty námořnický. Tyhle ty jsou obyčejný, jsou lepší, mají sice požadavky, ale jako lepší, jo? Třída zbroje jedna, tak dáme je... Johanovi. Tak, dobré. Jinak tu nic není. Můžeme to prozkoumat znova, ale už tam nic není prostě. Je nějaká osoba. Oba dva jste si všimli zvláštní postavy. Kromě toho, že je velmi pozdě, ten člověk stojí před jejich domem. Vypadá jako arabská žena, ale jistý si nejsi. Každopádně je zahalená do tradičního arabského oblečení. Celé tělo halí dlouhá roba od hlavy až k patě.
Vůbec nejsi schopen odhadnout, jestli je to gestapo nebo nějaký ninja. Černý plášť postrádá jakékoliv otvory. Všechno halí jemná síťovina. Ještě štěstí, že se z ní neozývají žádné mechanické zvuky. Terminátora se tedy obávat nemusíš. No, tak si popovídáme, ne? Jmenuji se Fátima, odpovídá poměrně mladý ženský hlas, avšak její závoj dokonale halí vše ostatní, takže je takřka nemožné poznat tu dívčinu blíže. No, naštěstí nechceme poznávat blíže. Ale jasně, zajímají nás ty Němci, von Kloss, jeho banda a kam šli? Ano, viděla, říká žena jistým hlasem. Prošli kolem našeho domu a hledali průvodce, který by je provedl pouští. Odvedli s sebou mého muže, dodává zkroušeně. Jo? To znamená, že on se vyzná v poušti a bránil se, jo? Ano, vykřikuje Fátima. Můj Hasan s nimi nikam jít nechtěl, ale říkali, že jestli je pouští neprovede, tak spálí náš dům. Na druhé straně říkali, že když jim pomůže, že mu dobře zaplatí. A spod závoje se ozývá smutné naříkání. Co jsme měli dělat? Začíná plakat. A tak s nimi Hasan do té pouště šel. Zná to tam velmi dobře, dodává s očima zlitýma slzami. Aha, aha. No jo. A kam teda šli s tím Hasanem? I wrote it down. To přesně nevím, pokračuje Fátima o něco klidněji. Celou dobu se bavili o nějakých ruinách v poušti. Nemám tušení, kde by to mohlo být. Ale Hasan to určitě věděl. A chvíli se zamyslí a pak dodává. Ať už je Hasan vede kamkoliv, určitě se cestou zastaví v oáze. Vždycky tam chodí. Fátimin hlas náhle strpkne. Vždycky tam chodí, aby tam hrál ty zpropadané čertovy obrázky. Přistupuje k tobě a začne se ohánět svou pěstí. Věříš mému muži, že je hlupák a jestli se vrátí, tak mu střelá mu všechny kosti v těle. Začíná hrubě klít. Proč si to je změna? No dobře, no, tak poradnu tady asi nemají, takže máte smůlu. No to vypadá na rozvod. V každém případě díky za radu. A Johan má nový zápis. Vykecávání s každým člověkem, který jsme zatím potkali, konečně přineslo také své ovoce. Ne, přes držku jsme nedostali, ale podařilo se nám zjistit, kam má loďmistr namířeno. Na jednom ze sudů jsme našli zavázaný pytel. Později jsme zjistili, že uvnitř byla arabská žena jménem Fátima. Pověděla nám, že její muž Hasan dělá von Klotzovi průvodce a že se společně vydali někam do pouště, aby našli nějaké starověké ruiny. Hasan je tam zřejmě zavést odmítal, ale přinutil ho násilím. S trochu štěstí se nám je podaří odohnat v oáze, kde, jak tvrdí Fátima, se Hasan často zdržuje, protože holduje hazardním hrám. Sotva se o tom zmínila, hned se rozčilila. Báli jsme se, že si začne vylívat zlost na nás, a tak jsme se rychle rozloučili a vyklidili pole. Pak jsme se vydali do pouště, kde je mnohem větší klid. To asi jo. Ale spotky. To nepotřebujem. Co tu máme dál? To jsou nějaký ponožky. Další hadry. Další hadry. Nějaký podivný kus, ale no tak.
Nebudeme na to chmatat. A to je vše. Tady jsou normálně nějaký zvířátka. To vypadá jako osel. Doufám, že nemluví. Toto, no to je velbloud. No jo, prostě nerozumím. A ten druhej? Nejspíš taky ne. Hele, tady dole už je východ z lokace, no jo. Ale podíváme se ještě sem do rohu. Tady akorát palma, tak to asi nic. Počkat, tady u toho kamene něco je. Bo, co je to? Instruktážní příručka, jak zacházet s granáty. Po přečtení se postavě zvýší dovednost používání této zbraně. Ty vado. Normální hodnota 5000. A my to máme zadarmo. A můžem umět používat granáty. Tak to dáme našemu hlavnímu hrdinovi, to je jasný. Tak. Jo, granáty jedna. Výborně. No, tak to je super. Teďka by to ještě nějaký granát chtělo a můžeme házet. Ale především půjdeme na další lokaci. To znamená sem dolů. Jinak takhle vypadá mapka. Je odkrytá asi maximálně, více to nejspíš nejde, protože tam už jsou ty skály a moře a tak vůbec. A celá oblast první kapitoly vypadá takhle. Skládá se z několika jakoby čtverečků, to znamená, že to bude obrovský. Ale zatím tady máme jenom ten první, což je rybářský přístav. Ale půjdeme dál. Tady dolů. OK. Jsou tu nahoře nějaký baráčky. Taky prohledáme, ale nevypadá to, že by tu něco bylo. Ačkoliv rozhodně se to vyplatí zkoušet. Nikdy nevíte, jestli tam náhodou někde něco nebude schovanýho. Je tu zeď. A za ní nějaká zahrádka. Taky můžeme jít tudy dál, ale tady je taky zeď, takže tady to končí. Tak, to jsme si moc nepomohli. Takže vlezeme dovnitř. Je tu spousta balvanů, ale jinak nic. Nějaká kytka. Hele, vázy. Hrnce a spol. To než to všechno prozkoumám, jestli tam něco není, tak to... A tady! Prachy! Bezvá! A tu bude ještě něco. Jdeme prozkoumat všechno. Ale vypadá to, že už tam nic není, ne. No nevadí, ty prachy, to bodné. Tady jsou nějaký koberce, počkat, tady něco je. O, kraťasy. Ideální na procházky po pláži. I do zarputilých bojů v horké poušti. No, tak to je bezva. Aha, to je stejný jako ty naše. No ale kvalita je dobrá, třída zbroje k minutí. Asi bychom to mohli dát tady Johanovi. Ten má ty normální kalhoty, tak ty pošleme Ulrichovi, jo. Teda, bagl. Ano, tak tomu říkám úlovek. Jednoznačně to zabavujeme. Batoh, můžeš v něm nosit další předměty, což také znamená větší váhu. Ale především větší kapacitu. Jo, další řádka čtverečků, vynikající. Ne, že bychom to aktuálně potřebovali, těch věcí stále ještě nemáme moc, ale to přijde, tady něco je. Recept na výbušnou směs.
Je tam napsaný recept na nějaký záhadný nápoj, tak jo, to si vezmem. A mohli bychom si to přečíst, tím pádem nám to zmizí a budeme moci umět uvařit tu směs. Ale zatím si to ještě necháme v inventáři. Tady je ta zahrádka, můžeme tam vlíst, ale nic tam není. Ale nějaký lidi. Jo, hledáme Hasana, jasně. Hasan, zamyslí se na chvíli Arab. Ale který Hasan? Víš, tady se každý druhý jmenuje buď Hasan, nebo Abdullah. Ale když mi řekneš, kterého Hasana máš na mysli, třeba ti poradím. Aha. No tak... Asi jsme se měli Fátimy zeptat na nějaký zvláštní znamení. Tady něco je. V těch pytlích. Prachy. Dost dobrý. Co tu je dál? A nějaký klacky. Hele, rybář. Vypadá to, že prodává ryby, má tam stánek. A ještě k tomu smrdí rybinou. No. Ryba. Ne, tak ne. Nebudeme to brát. Už takhle ta ryba dost smrdí. A to ani není naše. Tady je nějaká další ryba. Jo, radši si pokecáme. Ačkoliv vypadá tento Arab velmi suše, živí se prodejem darů moře. Kolem něj visí hromada ryb a povaluje se řada holí a také drog. Zaráží tě, že na rozdíl od ostatních trhovců nevyřvává jak na lesy. Zřejmě to bude tím, že jeho zboží produkuje natolik výrazné aroma, že tohle místo na trhu prostě přehlednout nelze. A čerstvost nikoho pravděpodobně nezajímá. Tak podíváme se, co máš na skladě. Ty vado, na to, že je to rybář, tady má normálně bouchačku. Má tu nějakou rybu, vysušenou. No to my máme čerstvou. Heč. Vlastně to je důkladně vysušená ryba. Dalo by se říct, že zůstaly jen kosti potažené šupinami. Jo, ještě jedna věc. Ta věc neskutečně páchne a musí být cítit na celé kilometry. Pak tu má patrony do pušky. Jo, to je sice pěkné, ale nemáme do čeho to ládovat. To bychom museli mít i tu pušku. 7,92, to je ono. Jednoraná lovecká puška, velmi kvalitní a také smrtelně přesná. Jedná se především o zbraň určenou k lovu, nikoli k boji. Náchylná na jakoukoliv špínu a hrubé zacházení, například během boje tělo na tělo. Vhodná na veliké vzdálenosti a proti malému počtu nepřátel. No což o to, puška by bodla, ale... 250, to je strašná cena. Pak tu má kraťasy, hele, protipěchotní minu, typ 1. Její šrapnely dokáže letat docela daleko. Dokonce protitankovku. Tato mina sice nemá takový rozptyl jako běžná protipěchotní mina, za to však působí větší škody. Je koncipována tak, aby zničila těžce obrněné cíle. Pak tu jsou nějaký obrovský nádoby. Nádobka se starodávným jedem. Když se lahvička rozbije, tekutina se rozstříkne všude okolo a začne se okamžitě vypařovat. Bezprostřední kontakt s tekutinou nebo párou může být smrtelný. Takže je vlastně něco jako mina, jo, svým způsobem, ale na dálkový jakože odpálení střelbou a je to jed. Pak tu jsou další typy nábojů. Jo, jasně, a tohleto, Beretta 38, je první z automatických pistolí typu Beretta a jeden z nejlepších automatických revolverů za druhé světové války. Vůbec. Většinou se používá na krátké a střední vzdálenosti, to by nebylo špatný. 9-19 přece to jsou tyhle ty náboje. Ačkoliv, tedy v případě této zbraně by to chtělo spíš tyhle. Totiž náboje do pistole toho asi nenacpeme.
Ale tohle by fungovalo. Pak tu má ještě tohleto. Malfer. Berata 34. A tato pistole je pýchou a radostí každého sběratele na světě. Zbraň byla poprvé představena v roce 1934, kdy se stala standardní výbavou italské armády. Představuje poslední stádium dlouhé série vývoje automatických pistolí. Vhodná zvláště na kratší vzdálenosti. No jo, on má víc druhů nábojů než zbraní. V tom, aby se čert vyznal. Tak tohleto bychom mohli nacpat do týhletý berety. Mauser náboje ale přece nenacpeme do týhletý pušky, nebo jo? Jo. Šlo by to. Nejspíš. To je jedno. V každém případě já si stejně nebudu nic z toho kupovat. To je chudý. Co tu má dál? Betová kabela. Uvnitř najdeš sbírku prapodivností, například přípravek proti nadýmání pro ovce. 40 cm dlouhou injekční stříkačku na zvířata. Všechno možné na pečování o kozy. Holuby, koně a další domácí zvířata. Dá se to použít i k jednoduchému léčení lidí. No, kdyby bylo nejhůř. A pak nějaký elixíry a recepty na ně, ale to teďka pro nás nemá cenu. Prolížíš si ryby. Ryby. Jak tam měl teda hodně, fakt. Pak je tu nějaký další obchodník. Arabský obchodník vypadá neskutečně zaneprázdněn. Divoce rozhazuje rukama, dupe nohama a něco rychle žbleptá. Snaží se tak přilákat zákazníky, aby si koupili jeho zboží. Zboží je však bohužel z nějakého důvodu schováno s hromadou sudu a beden. Na neštěstí tě však zpozoroval. Běží k tobě, popadá tě za rameno a už tě táhne k sobě do krámku. Tady, jen račte dál, huláká neslušně. Hele, v klidu. Každopádně, OK, podíváme se, co tam máš. Barvu? Křičí a zcela ignoruje tvé poznámky. Všechny možné i nemožné odstíny. Vychvaluje kvalitu svého zboží. Mám tady překrásnou červenou barvu. Vhodná na rychlé a silné vozy a dokonce i tanky. Ukazuje ti zašlou tubu, ve které je nějaká strašlivá směs příšerné barvy. Nebo žlutá. Pokračuje a živě gestikuluje rukama. Potřebujete kamufláž do pouště? Chcete být neviditelní? Tak tahle barva je určena právě pro vás. Zastavuje se, aby popadnul dech. To bych měl taky. No, nějakou barvu bychom asi potřebovali. Jaká barva se nejvíc hodí na ponorku? To takhle zelená. Obchodník se na tebe smutně podívá. Hluboce vzdechne a odpoví. Bohužel, tuto barvu máme jen ve velkoobchodním balení, říká poněkud zahanbeně. Počkat, jak jako? Chci tím říct, odpovídá obchodník, že buď to koupíš celý sud, nebo nic. To je trošku moc. No jo, tak zelená to nebude, no. Tak, a co ta červená? Červená ponorka, jako... A já si myslím, že těm rybám to bude jedno, ne? Obchodník se na tebe smutně podívá. A je to stejné. Prostě velkoobchodní balení nemá. Krucinál. Já teda nevím, jo? Není na žlutou ponorku trošku brzo? Tak jo. Já si vezmu žlutou. I wrote it down. Výborně, mne si ruce Arab. Začíná se prohrabovat svým stánkem a hledá barvu. Konečně vytáhne podezřele malou pixklíčku. Už ti ji skoro podává, ale pak zaváhá. Jak to? Vlastně nic, oprašuje si oděv obchodník s barvami. Barvu ti prodám, ale pod jednou podmínkou. Napadlo ti, že tohle věděl už při tvém příchodu. Hledal jen prvního naivního hlupáka, který půjde kolem a dá se s ním do řeči. Hlasitě si odkašle a vysvětluje. Mám osla. To je hezký, ale myslím, že to nepotřebuju slyšet. No jo. Hane. I wrote it down. Oba dva, ty obchodník, se otočíte a probodnete Johana svými chladnými pohledy.
Můj osel potřebuje nakrmit, pokračuje obchodník. Já však, bohužel, nemohu opustit svůj stánek. Stojí přivázaný blízko mého domu. Počkat, ten stánek? Ne, ten osel. Určitě ho nepřehlídneš. Rychle se rozhlédne kolem sebe. Na neštěstí je to tupé zvíře. Velmi vybíravé, mrcha jedna, dodává. Jí jenom seno. Ničím jiným ho nekrm, jinak bude mít vážné zažívací problémy. Seno, jo? A kde já tady seženu seno? Tady moc trávy neroste. No, tak uvidíme, no. Jak se mi to přestává líbit. Krucinál. No ale počká, tohle to přece není osel, to je velbloud. Tady má ty svý barvičky. Má tu červenou, ne že ne, ale ve velkým kotli. Mě červená v zásadě nevadí. Ale žlutá ponorka, to bude horší než červená ponorka. Tady jsou nějaký mříže. Aha, ne, tak ne, v klidu. Někde tady by měl být ten osel, ale asi ne tady za mřížema. Ve skutečnosti jsme nevzali vůbec nic. Přicházíš k arabské ženě, která stojí před domem. Vypadá, jako by na někoho čekala. No jo, to je pravda, neznáme ji a tak vůbec. A pamatujte na tu Fátimu, no to bylo něco. A radši tedy asi necháme na pokoji. Počkat, tady něco je. Teda, těžké jako kráva. Zvednout to, ohnou a vypí jen tím nejsilnější. A to jsme my, bereme to. Ale pít to nebudeme. Tak kde tady je ten pitomej osel? Já ho nemůžu najít. Aha, už ho mám. On je tady sám, chudák, takhle zastrčenej. No, takže... Kdybys chtěl seno, jo? Před chýší stojí oslík. Vypadá přesně tak, jak ho popsal obchodník s barvami. Spalující horko a vedro vstoupající z písku tomu zvířátku očividně nějak nevadí. Ale mě jo. Klidně tam stojí a rozlíží se po světě kolem sebe. Tak ho nakrmíme. Přistoupíš blíže, zvíře na tvou přítomnost nijak nereaguje. Dáme mu... ovoce, máme ovoce, ani nevím, asi ne, ale dáme mu to. Nabízíš oslovy všechno možné chutné ovoce, které se ti podařilo během tvého putování sehnat. Nemáme tam nic. Každý kousek zvíře opatrně očichalo, ale pak se na tebe vyčítavě podívalo, jako bys ho snad chtěl otrávit. Zatracený osel. Zdá se, že jí jenom seno. Ovoce ti zkrátka žrát nebude. No jo, no jo. Takže jdeme po senu. To se lehko řekne. Tady a seno. Mohli bychom jít ven, ale ještě jsme neskončili. Ten trh je velký, vrátíme se a prozkoumáme to tam. Tady mají nějaký velký vázy. Hromada váziček, ale nikde nic zajímavého. A co to tam provádějí ty dva? Není možné si pohovořit. Asi nic pro nás. Uberec. Doufám, že létá. Tak ho tam necháme. Ani ten druhej. Jsou tam spotky. Radši ne. Ne, nemáme je. Další obchodník. Obchodník z koberce vypadá nervózně. Prochází kolem svého vyšívaného zboží sem a tam. Jakmile někde spatří malé smítko nebo jen zrnko písku, i hned ho smete pryč.
Pozoruješ, jak jeho nervozita postupně narůstá. Co tě však zaráží nejvíce, na rozdíl od jiných obchodníků, své klienty nijak nevítá, jen tu stojí a pozoruje. No, takže... Létající koberec? Ne. Podíváme se, jestli něco má. Tím začne. Jo, nemá toho moc, ale má pěkný věci. Podívejte na to. Sadé nářadí. Obsahuje všechno možné, například špinavý hadr, dvě kladívka, kombinačky, drát, šroubovák, pilník, olejničku a gázu. Hodné zejména na malé opravy. 150 kapacita, no teda. To by nám vydrželo na dlouho. Ale taky 150 cena. Pak tu má Lugera. A tím pádem i nějaký náboje, plus taky nějaký náboje do zbraní, který ani neprodává. Tohle to je velký opravování na oblečení. Poněkud větší opravářská sada na poškozené oblečení a vojenskou výstroj, ale to taky stojí 150. A pak tu má košili do pouště. Košile na vycházku do pouště. Akorát si v ní můžeš připalit pupek. Jenomže drahá. Mohli bychom ale taky něco prodat. Máme tady spoustu kalhot, který máme tak nějak navíc, takže prodáme. Pochopitelně pod běžnou cenou, ale s tím se nedá nic dělat. Kdy máme tyhle ty čapky, tak se jich zbavíme. Máme hodně bot, to nepotřebujeme. Další čapky. Další, prodat. Prodat. Tak. Další kalhoty na prodej. Kalhoty. Kalhoty. Jo. Kalhoty. Tak. Jedny kalhoty. A dobrý. No, už máme skoro 536 máme, to je dobrý. Jsi obchodník, no to jsme. Vypadá to ale, že má nějaký problém. A dívá se kam si za tebe. O tom pochybuji, odpovídá pohotově. Jakoby potrhoval své pohrdání bytostmi, které nepocházejí z pouště. Které si při dalším pobytu na slunci stěžují na bolesti hlavy. Které se dusí pískem a kterým během jízdy na velbloudovi hned naskáčou krvavé mozoly. Můj malý problém vyřeší jen zkušení lidé. Vysvětluje Arab. No a co jsme my, ne? Tak to vyklop. Arab si tě měří svým nepřátelským pohledem. Mám tu jeden koberec, který musím doručit svému zákazníkovi, spustí. Je pekelně těžký a můj velbloud je momentálně mimo provoz. Tak teď to víš. Na okamžik se zamyslí nad tvou důvěryhodností. V jeho tváře lze vyčíst jediné. Nedůvěra. Jak se však zdá, nemá jinou možnost. Musí být doručen do oázy tamnímu fakírovi. 10% z ceny si můžeš nechat. Dodává s nadí v hlase, že si tě koupil. Ale tak jo, stejně to máme namířeno. Obchodník se otočí a za okamžik tahá ze zadní část svého krámku obrovský nástěný gobelín. Co tam stojíš, pomoz mi. Ještě oddychuje, mračí se a snaží se popadnout dech. Tak si říkám, jestli byl dobrý nápad to vzít. Krucinál, co to je? Váha 40 kilo? Ten by uvez i Alibabu, i loupežníky. Kuberec, perský nebo arabský, čertvý, který je vlastně. Absolutně netuším, jaký je mezi nimi rozdíl. A ta váha. Co se týče létání, tak na to můžeme zapomenout. Tak či tak ho s sebou budeme tahat všude, kam se hneme. No a já ho nic nemůžu, protože... Jasně, nemáme překročenou kapacitu. Ale máme překročenou polovinu a to znamená, že nemůžeme běhat. Můžeme chodit, ale ne běhat a takhle pomalu toho moc nezvládneme. Takže dáme to Ulrichovi, ne, tomu to nedáme. Dáme to Johanovi, ten to zvládne. Jen tak tak. Koberec. Škoda, že nelítá. No, co tu máme dál? Je tu studna. Nejspíš studená. Ta
Radši to necháme na pokoji. Jo, to se mají. Škoda, že nejsme hrnec. Tak jo, necháme. Podíváme se také na nový záznamy z deníku Johana. Takže co říká Johanův deník? Pojďme se na to podívat. Jo. Malování a svařování. Každý záznam je v podstatě novej quest. Jelikož babrání barvy na německé stroje není pro nás nic nového, šéf se rozhodnul, že naší jedinou šanci na útěk je, když U-96 namalujeme. V opačném případě nehodlal kapitán von Inter s vrakem poplout kupředu byť o jediný metr. Obával se totiž, že během plavby narazíme na nepřátelská plavidla. A to měl samozřejmě pravdu. Je to ostuda, plavit se po moři v takovém střepu. Místní obchodník však měl na skladě jen jednu jedinou barvu. Kanárkově žlutou. Mně osobně žlutá ponorka nijak nevadí, ale co kapitán? No, jenomže s tím souvisí ten zatracený osel. Na tržišti u moře jsme mluvili s obchodníkem s nátěrovými barvami. Potřebovali jsme barvu na kov. Říkal, že má něco, co by nás mohlo zajímat. Pochopitelně za to vyžadoval jistou protislužbičku. Zadarmo ani kuře nehrábe, to ví i malé dítě. Víš, v takové RPG hře chodí hrdina sem a tam a buď lidi zabíjí, nebo jim pomáhá. V běžném životě to je mnohem snazší. Nikomu pomáhat nemusíš. Ale zpátky k dialogu s týpkem s barvami. Chce po nás, abychom nakrmili jeho osla. Takové službičky zvládáme levou zadní. Nakrmit osla nemůže být nic těžkého. A teďka ten koberec. Jako vždy fungujeme jako přepravní společnost. Šéf souhlasil, že doručíme svinsky těžký koberec do oázy nějakému fakírovi. A za to dostaneme odměnu, která činí krásných 10% z ceny koberce. Jenomže když se podívám na cenu toho koberce... 2000. No jako... Nemůžu říct, že bychom to nepotřebovali. Ale zase tak moc to nebude. Tady jsou nějaký lidi. Ve stínu pod pestrobarevnou plátěnou střížkou sedí skupinka velmi veselých Arabů. Zdá se, že jeden druhého ani nevnímají. Mezi nimi stojí nějaké zařízení, který má zřejmě tu povznesenou náladu na svědomí. Je to vodní dýmka, naplněná nějakou zvláštní směsí. S každým poctivým šlukem se na svět usmívají ještě více a spokojeně přitom vzdychají. To je zajímavý. Třeba by nám to zvedlo náladu, ale zase na druhou stranu. Ačkoliv, když už jsme tu, měli bychom poznávat i nové kultury, ne? Arabové tě nezvykle klidně přizvou, abys přisedl mezi ně. Souhlasně pokyvují hlavami a jeden z nich ti přisunuje překrásně vyřezávanou dýmku s dlouhou hadicí, která je ponořena do vody. No jo, ale znáte to, že? Kouření zabíjí a takové ty věci a dýmka nejspíš taky zabíjí, ale na druhou stranu... Třeba nám to přidá nějaký odolnosti, nebo tak. Zkusme to. Tak jsme se totálně zhulili. Ale jsou za to XPčka. Nasáváš dým z vodní dýmky. Má jedinečné, dusivé a mídlové aroma. Chvíli se snažíš kouř v plicích udržet, ale pak ho s hlasitým kuckáním vyfoukneš ven. A pak se ale stalo něco zvláštního. Celý svět ti najednou připadá mnohem jasnější. Cítíš jednotu a harmonii se všemi živými bytostmi ve tvém okolí. Opatrně se rozhlédneš na kamarády kolem sebe. Ano,
Všichni to jsou tví milovaní bratři. Nyní se před tebou otvírají nové horizonty. A na krátký okamžik chápeš a rozumíš tolika věcem, jejichž souvislosti i dříve naprosto unikaly. No, myslím si, že to by stačilo, jo? Ještě by to mohl zkusit taky Johan. I know more now. Jo, no teda. Johan bere opatrně dýmku do dlaní a s obrovskou nechutí si ji prohlíží. Přeleští rukávem a pak se pokouší pořádně nasát. Chvíli se ozývá jen bublání vody. Konečně si taky jemně nažloutlého dýmu šlukne a obrací svou hlavu k tobě. Vypadá divně, jako by byl mimo sebe. Dá se, že se dívá ne na tebe, ale zorničky se zaměřují na něco strašně vzdáleného. Šéfe, říká pomalu a tiše, dejte mi elektrickou kytaru. No každopádně jsme povýšili. My a Johan, Ulrich ne, no ten se přidal později, takže má trošku smolíka, ale v každém případě to znamená, že bychom se měli podívat, jaký máme nové možnosti. Tělo na tělo, samopaly, to známe. Máme tu ale novinku, hospodský kuchař. Roky strávené v restaurační kuchyni za rozpálenou plotnou tě bez pochyby naučili jednomu. Host sní téměř cokoliv. Tajemství spočívá v koření. Jo, takže extrémní působení jedu. Dvojnásobný. No jo, ale my zatím žádný jedy nevyrábíme. Jinak se zdá, že tu nic nového není. No tak stále zatím jako pohoda, tak budeme šetřit. Uvidíme, do čeho to potom vrazíme. A Johan má nějaký nový taky, ale ne tak rychle. Jemu ty možnosti naskakujou o dost pomalej, a možná to bude tou profesí kováře. Tu máme dál. Tady už je východ. Tak se ještě vrátíme zpátky na trh. Tady pod tou trávou něco je. Prachy! Dobře. Tady je palma, nějaký okýnko. Ne, nepolezeme tam. No, je to zavřený. To je to, nějaký nový obchodník? Ne, ale pořád hledáme toho Hasana, třeba nám poradí. Aha, ale počkat. Můžeme mu říct, že to je ten, co má něco s Fátimou, třeba to zabere, ne? Zdá se, že tenhle popis je zcela dostačující. Ten Hasan. Změří si tě vystrašeně. Tak jestli máme na mysli stejného člověka, tak o něm vůbec nic nevím. Naklání se k tobě a chvatně dodává. Hele, dám ti jednu dobrou radu. Hasanovi i jeho ženě Fátimě se raději vyhýbej velikým obloukem. Je to strašná ženská. No, popravdě řečeno, to už víme taky. Dobrá. Ale to nám moc nepomohlo. Je tu nějaký stánek s banánama. No jo, když on tady žádný obchodník zrovna není. A ještě tu má melouny a přitom tady není. Jak je to možný? Jo, možná to bude tamhle ten, co chodí tam nahoře. Tvou pozornost upoutaly hlasité výkřiky ozývající se z jistého obchůdku. Vedle něj stojí velmi vysoký Arab s dlouhým vousem. Zřejmě má plné ruce práce s propagací raných forem masového marketingu. Žongluje se zvláštním ovocem
a z plných plic káže o jeho výhodách. Pouze zde! Všechno, co potřebujete, najdete u Abduláha. To je bezva, tak to vybal. Abdulách se obrací k tobě s nenadálou jiskrou v oku. Všechno, odpovídá. A stále mává tím svým zvláštním ovocem. Příteli, mám zde všechno, co potřebuješ. No dobře, a to ovoce, co má v ruce, to je co? Tohle, to je dýně, říká překvapeně Abdulách. Očividně mu to připadá stejně běžné jako tobě brambora. Je to velmi zdravé ovoce, začíná vychvalovat své zboží a vážit v ruce. Oblíbená pochoutka velbloudů, dodává. No jo, ale když my nejsme velbloudi. Ale počkat, možná bychom si to mohli koupit. Třeba by to chutnalo tomu oslovi. Ale jistě, rozzáří se na chvíli Arabu v obličej, a pak si však na něco vzpomene a opět posmutní. Chci říct, fouká ze sebe poněkud zmateně, že není. No tak počká, tak je to na prodej nebo to není na prodej? Tak kolik za to chce? Bez smlouvání zírá vyjeveně Abdulách, jako bys chtěl to zboží zadarmo. Bez smlouvání. Rozkřikne se, jak smyslu zbavený, na všechny kolem jdoucí. Pak se však zarazí a propíchne tě svým pohledem. Atmosféra houstne. Chvíli tam strnule stojíš v pozoru. Přece se nepustíš do šarvátky s celou vesnicí. No jo, já nevím, tak možná, že smlouvání je tady naprosto běžný. V takovém případě teda budeme smlouvat, ne? Arab si všímá, že kolem jdoucí začínají čumět, co se děje. Ožene se rukou, jako by zaháněl všechny nevítané svědky. Snaží se mě snad efendy urazit? Pronáší klidnějším hlasem. Máme tady takový zvyk. Bez smlouvání není obchod. Aha. Zatracená dýně získat, i to bude problém. Kdo by to byl řekl? Dobře, tak zkusme to. Bohužel, říká zklamaně Abdulách. Tahle není na prodej, je to poslední kus z celé zásilky, vysvětluje. Potřebuji. S její pomocí budu moci prodat také ostatní zboží, dodává. Jo, takže už je to jenom jako takový vzorek, takový model. Původní model, diví se Abdulách, hodnou chvíli nad tím termínem přemýšlí. Původní model, mumlá si pro sebe. Ale ovšem, říká, musím s tím jen mávat kolem sebe, asi, a strkat to lidem pod nos. Když pak přijde na věc, zase ji schovám a vytahuji tehdy, když se mnou nechce nikdo smlouvat. Opravdu díš, příteli, dodává s respektem a úctou, pro tebe to však znamená konec konverzace. No jo, no, tak nic, tak... Dobře, no, tak jako hodně štěstí a hodně plivající velbloud a tak. Tak ale aspoň bychom mohli zjistit, co má jako běžně na prodej, ne? Ukáž nabídku. Není toho moc? Dvě bouchačky. Luger. Tohleto, to je sice pěkný, ale drahý. Teda ono to stojí stejně jako Luger, ale... jo, prostě museli bychom ještě koupit náboje. Samotná bouchačka nestačí. To by se prodražilo. A navíc to vypadá, že má na skladě jenom tyhle ty dvoje. To není nic moc. Udělám malý obchod. Jo. To teda byl hodně malý obchod. Je tu nějaká divná dýně. Vysejí nějaký ryby. Vypadají sušeně. Tamhle ta je teda dost velká.
Nicméně tady dole je nějaká kůže. Hadí kůže. No já nevím, tak... Možná, že by bylo lepší, kdyby byla i s hadem uvnitř, ale to nejspíš není. Máme kůži. Kůže z jedovatého hada. Čemu nám asi bude? Kdybychom měli kolo, mohli bychom ji nafouknout a použít jako duši. Ale nechám to na koňovi. Ten má větší hlavu. Už jsme tady měli větší šílenosti. Má to divný tvar. Naštěstí to není moc těžký. I když je to velký. Pak je tu nějaký pohodlný velbloud. Misky s nějakýma věcma. Tady je spousta banánů. Pomerančem. A citronky. Co tu máme dál? Tady nějaký stánek s nádobím, ale nic tam není. Tady dole je další. Vypadá to jako nějaký... koření. Olivy. No jo, tyhle ty jsou zelený. No tyhle ty jsou žlutý. A tyhle ty jsou červený. To je divný, ne? Pak je tu další stánek s nějakým podivným ovocem, co to je? Aha, to jsou brambory. Tohle bude jejich studna. Ale nic zajímavého tam není. Pak je tu další hromada banánů, ale zdá se, že nic zajímavého. Tady je další ovoce. No je to prostě velký trh. Tady už je konec. Tak ale ještě nám chybí jedna budova a to je tahle ta. Normálně tady parkujou velbloudi před ní. Tu nějaký posazení. Skoro vypadá jako nějaká hospoda. Jo, mrtvý velbloud, no jasně, to je tady. Tak pojďme dovnitř. Je, tady je to zajímavý. Se porozhlídnem, mají tu kamna. Vážně je to potřeba. Celá krčma pod mrtvým velbloudem je zhalena do podivného kouře, který se líně převaluje vzduchem. Něco určitě vychází z kuchyně. Zbytek pochází ze zvláštních kuřáckých bylinek. Tak to alespoň cítíš ty. Z
Zdá se, že místní klientela tuto bizarní směs vůní respektuje a vlastně se jim svým způsobem i líbí. Přicházíš k jednomu z nich. Jo. Takže hledáme toho Hasana. Arab si upraví záhyby tvého, no spíš svého turbanu. I ten překlad je strašný, plný prostě chyb, překlepů a tak. Mluvíš o tom takzvaném průvodci? Dá se. No tak toho najdeš na dvou místech. Buď utrácí peníze v oáze, nebo se zdržuje u své ženy Fátimy. Pokračuje Arab si s tím strachem ve tváři. Jo. To jako, že... Proč se tý Fátimy tady každej bojí? Jakmile opět přišla řeč na jméno Fátima, Arab sebou trhnul a podezřívavě se rozhlédnul kolem. Tiše, šeptá opatrně. Ne tak nahlas, dodává. Bydlí kousek odsud. Ve jménu Aláha, přes hlavou. Nechtěl bych být v Hasanově kůži nebo kohokoliv jiného, který tu čarodějnici namíchne. Dám ti jednu radu. Nakloní se přes stůl blíže k tobě. Pokud to nebude opravdu absolutně nezbytně nutné, nikdy její jméno nevyslovuj nahlas. OK. Tak ale probereme i další věci, jo? Co kebab? Chutná? Zákazník se už klibne. Už jsem jedl lepší, vysvětluje. Ale je válka. A k tomu světová, dodává. Nemůžeš mít všechno. Buď to máš válku, nebo jídlo. Svá slova podtrhává mocným úderem pěstí do stolu. Za chvíli se uklidní a pokračuje. A stejně, nejlepší kebab je originální turecký kebab. A ne nějaký odpad, který nás krmí tady. Dodává významně a obrací se na majitele. I've got something new. To je dobrý nápad, kývá uznale hlavou arabský gurmán. Pak se začne prohrabovat všemi kapsami svého oděvu, po chvíli vytahuje trochu opálený kousy papíru a hází ti ho. Tohle se ti bude hodit, mrká na tebe šibalsky. No to bude, protože on nám dal recept na léčivý lektvár. A to je vynikající. Zatím nepotřebujeme nic vařit, ani na to nemáme přísady a tak, takže to tady necháme... Zatím v inventáři ten recept. Konec konců, skoro to nic nezabírá, nic to neváží, pohoda. Jdeme dál. Lidně se ptej, pobízí tě Arab. Stejně tu jen sedíme, žereme kebaby, vyprávíme si pohádky a vzpomínáme, jaké to bylo předtím, než přišla válka. Jo, pohádky jo, no tak jsem s nima, já miluju pohádky. Velmi rád, říká Arab. A pohodlně se usazuje ve své židli. Pak se nakloní k tobě a spustí. Za dávných časů, kdy po zemi ještě chodili džinové, svolal mocný sultán své vezíry na velkou radu. Všichni se usadili na překrásných perských kobercích. Mí nejmilejší rádcové, obrátil se na ně. Aláh, nám ukázal svou přívětivou tvář. Máme totiž... opravdového držina. Pak rádcové spatřili mlžný obrys postavy, jak se vznáší vzduchem mezi nimi a sultánem. Tento držin souhlasil, že nám splní tři přání. Rádcové na sebe jen udiveně pohledli. A co bych to byl za vládce, kdybych se s takovou vážnou záležitostí neobrátil na své věrné rádce? Podíval se starostlivě na všechny přísedící. Proto jsem se rozhodnul, že každý z vás má jedno přání. Jo, a jak to bylo dál? Rádcové byli sultánovým rozhodnutím nadšeni. První a nejstatečnější z nich povstal a hluboce se sultánovi uklonil. Děkuji vám, můj pane. Tohle je ta nejlepší odměna za naši těžkou práci. Pak pohlédl na džina a pravil. Přeji si... překrásný palác s tisíci komnatami, stovkou lepých děv a nevyčerpatelného bohatství.
Džin se usmál, pozvedl svou průhlednou ruku a pronesl tichým hlasem. Mé přání je rozkazem. A v tom se zčista jasně objevil obrovský palác, jehož věže se dotýkaly samého nebe. A v jeho sklepeních byly uloženy nesmírné poklady, truhlice plné zlata a drahého kamení. Jo, a co druhej? Druhý vezír, urozený šedivý stařec, s námahou vstál a opíral se o svou vykládanou berli. Pak pravil, netoužím po žádném bohatství, chci jen moc. Pohlédnul Džinovi zpříma do očí, chci být vládcem obrovské a bohaté země s mnoha poddanými, s nepřemožitelnou armádou i námořnictvem a nezměrným bohatstvím. Než stačil domluvit, Džin mávl rukou tak jako předtím. Dveře se otevřely a dovnitř vešel průvod, aby vzdal mudrci hold. Byli to jeho služebníci, kteří dorazili do jeho království. Po celou tu dobu sultán jen mlčky seděl a pozoroval, jak se plní přání jeho rádců. A dál? A pak sestoupil ze svého trůnu sultán a prohlížel si své spokojené rádce. Pak promluvil. Jeho slova však byla chladná a ostrá, jako dvě nabroušené ocelové dýky. Tohle jsem od vás tedy nečekal. Celý dav rázem utichnul. Všichni hleděli na svého vládce, pryč však byla všechna jejich pýcha. Jen ve strachu klopili zraky a báli se zpříma pohlédnout do očí svého vládce. Ty, můj nejstatečnější rádce, jsi mi vždycky říkal, že moudrost je ze všeho nejdůležitější. Myslel jsem si, že si tedy o ní řekneš. Vezír jen sklonil hlavu, teď však vidím, že ti šlo jen o ubohé bohatství. A dál? A ty, můj nejmoudřejší ze všech mých rádců, jsi mne opravdu nemile překvapil. To opravdu tolik toužíš pomoci? Mudrc chtěl cosi namítnout, ale sultán ho umlčil jediným přísným pohledem. Jsi velmi starý, řekl sultán rádci. Myslel jsem, že si budeš přát zdraví nebo mládí. Avšak touha pomoci ti úplně zatemnila rozum, dodal smutně. Na krátkou chvíli celý sál stichnul, že bys slyšel spadnout špendlík. Ještě stále máme jedno přání, řekl sultán unaveně. Mudrcové na něj pohlédli a strašlivě se ho báli. A dál? Jsem především sultán, pronesl vládce. Všichni v mé zemi mě musí poslouchat. Rádcové na sebe jen nechápavě pohlédli. Sultán se stoupil dolů a postavil se před Džina. Včetně tebe, Džine. Úzlná bytost nehnula ani brvou, jen několikrát zamrkla svými víčky. Za okamžik se obrátil na sultána, který promluvil podruhé. Je to mé královské privilegium. Po chvíli stvoření, ačkoliv nehmotné, smutně vzdychlo a pravilo. V tom případě čekám na vaše dvě zbývající přání. Ten se má. A dál? Mé první přání je jasné, pronesl sultán a hleděl přitom Džinovi zpříma do očí. Rozmazaná a nejasná postava zvedla svou ruku po třetí. Všichni noví poddaní, včetně překrásného hradu, to vše se ve zlomku vteřiny proměnilo v bezcenný písek a všichni mudrcové nyní seděli před svým sultánem sami. Vládce vyzývavě pohledl na Džina. Po krátké odmlce pokračoval. Moudrost a vědomost jsou v porovnání s pokušením tři přání bohužel jen prázdnými slovy. Po těchto slovech mudrcové překvapeně pohledli na svého vládce. Přeji si, aby ses, Džine, před všemi lidmi ukryl zaprvé na takové místo, kde tě nikdo nenajde, a za druhé do bezcenného předmětu, který budou všichni považovat za zbytečný, takže nikoho nenapadne, že se uvnitř skrýváš. V tom okamžiku zvedla éterická bytost ruku a zmizela.
od těch dob uplynuly stovky let a nikdo už Džina nikdy neviděl. Říká se, že se schovává v nějakých ruinách v poušti, ale kde přesně, to je tajemství. No ne, to byla panečku pohádka, jak má bejt. A Johan? I wrote it down. Takových XPček, vynikající. Se zápisky to však vypadá bledě. Tvůj věrný společník sedí za stolem, s hlavou složenou, hubou do kořán a ukázkově chrápe. Popadáš ho za rameno a třepeš s ním. Co se děje? Probírá se. No, vynikající. Takže žádný záznam z toho asi nebude, ale každopádně... příběh to byl dobrý a XPčka to byla pěkná bárka. Fakt, že jo. A co tu ještě má? Aha, tohle bude asi... to ne, jenom jsme se spletli, v pohodě. Ale naproti, ten má asi stejný texty, no jistě. Pojďme k dalšímu stolu. Je to stále stejné. Ale poličky. Počkat, tam něco bylo. Tady. Je to recept na odolnost vůči jedu. No ne. Dobré. Tady dole taky. Wow. Tato láhev je stále horká. Zdá se, že skoro hoří. Lektvar vůči ohni. No jo, ale zase jenom na půl minuty. Jako to je... i když plus 3, no tak mohlo by se to hodit. Ještě něco tu je? Asi už ne. Uhni. Pak je tu nějaká nádoba. Ne, ne, nebudeme to krást. Pojďme k dalšímu stolu. Hele, tady pod ním něco je. No neke. Tam je normálně flinta. Stařička zbraň známá z dob ještě před první světovou válkou. Jediné, co by se dalo o této zbraně říct, je holý fakt, že se z ní dá střílet. Takové věci patří do muzea. No, jako, ale v každém případě je to puška. Je to puška a kdože to má pušky? Johan, že? Aha, kvůli tomu koberci. No, něco s tím provedeme. Ten elixir dáme Ulrichovi. A tohle to je střelný prach. To budou náboje do té zbraně. No, jako není to žádný zázrak, jo. Je to asi ta nejhorší puška, jakou jsme vůbec mohli objevit. Ale aspoň něco. Jenomže... já potřebuji, aby to měl Johan, když to umí. Ale... rather heavy. Ten zatracený koberec... rucinál. Možná... musíme dát ostatní věci někomu jinému. Náboje taky. Ty dáme sobě. Lugera taky. No. Dobrý, ne? Není to žádná sláva, ale... bude to fungovat. Ačkoliv nevím, jestli zrovna s tímhletím uděláme díru do světa. Poškození 7 až 14. To není žádná sláva na to, že je to puška. Ale je to lepší, to zase jo, než ta pistole. A nábojů máme celkem dost. Ačkoliv, ale takhle jo, co jeden výstřel, to jeden náboj, tudíž to zase až tak úžasné není. Ale, no, aspoň něco.
Jo, co tam je? Aha, nic. Tamhle už je kuchyně a tohle tu bude hostinský. Celou arabskou restaurací, která slouží zároveň jako minimarket, se line ostrá vůně smíchaná se zápachem tabáku. Slyšíš, že někde ze zadní části zařízení se ozývá záhadná hudba. Za barem stojí tlustý chlápek, určitě to je majitel, barman a vyhazovač v jedné osobě. Rozhlédne se po své živnosti a přemýšlí, jak by přilákal více zákazníků. No, tak ho pozdravíme, čauky. Majitel jen něco nesrozumitelného zabreptá, nevypadá příliš výmluvně. Zřejmě si myslí, že na tobě stejně nevydělá, takže se rozhodnul, že tě bude jednoduše ignorovat. No, my hledáme von Klotze stále ještě. Nešel náhodou tady tudy? Myslíš přímo hospodou? Ptá se majitel na nejvýš udiveně. Ale efendi dívá se na tebe a pochybuje o tvém zdravém rozumu. Nepodáváme tady žádný alkohol, vysvětluje. Takže co by tady dělali němečtí vojáci? Pak se do toho přimíchá Johan. Má pravdu, šéfe, co tady vůbec děláme, ptá se. Ale no tak. No, to ano, odpovídá Johan. Ale myslím, že to už dávno neplatí, dodává nadšeně. Jo. Tak to nám moc nepomohlo. To nevadí, zkusíme to ještě jednou. Zeptáme se, jak se jako daří, kšefty a tak. I wrote it down. Tlustý muž zhluboka vzdechne. Na okamžik úplně stichne. Je jasné, že ti chce říct něco tajného. Je to bída, začne zklamaně. Bohužel jsem zůstal úplně sám. Opisuje prstem ve vzduchu kolečko. Aby tak poukázal na celou restauraci. Když vidí tvou překvapenou tvář, vysvětluje. Myslím tím personál. Všichni se nechali naverbovat do libyjské lidové fronty. Na všechno jsem teď sám. Nemám ani čas zajít si na trh a koupit nějakou čerstvou rybu, stěžuje si. Jo, takže oni utekli a k partizánům a do pouště a tobě chybí ryba? Každopádně Johan díky tomu má záznam. Tak to asi bude důležitý. Ale nejprve ten příběh, přece jenom tu něco má. V hospodě pod mrtvým velbloudem si nám u šálku kávy vylil srdce jeden nešťastný Arab. Šéf si ochotně vyslechnul jeden strašně dlouhý a nudný příběh. Nevím, jak přesně dopadnul, protože jsem někde uprostřed usnul. Šéf mě požádal, abych si dělal zápisky. Tady teda jsou. Arab nám vyprávěl o nějakém džinovi. A kdo džina najde, tomu prý splní jakékoliv přání. Pohádky. A pak ta ryba tady. Ukázalo se, že majitel knajpy má za barem strašně hodně práce. Pořád si stěžuje, že všichni jeho zaměstnanci teď bojují v nějaké místní polovojenské frakci. Taky naříká, že teď ani nemá čas zaběhnout na tržiště a koupit si čerstvou rybu. Tohle jsem si poznamenal, třeba se to bude hodit. Musíme se rychle přizpůsobit místním zvykům, protože všude, kam jdeme, kvete obchod a my musíme vydělat nějaké peníze a pot. K úplné transformaci nám schází jen 5 žen a turban. No, to asi nepůjde, ale s těma rybama my jednu máme přece. Ale zatím to necháme na pokoji, spíš se podíváme, co má na prodej. No ne, brambory. Vysázená zelenina, bez které by se tady válčit nedalo. A cukr. Obyčejné kostky cukru, velmi sladké, obsahují velké množství kalorií a nejsou příliš zdravé. Ale rozhodně nejsou německé. Skopčáci totiž jedí ten odporný sacharin, který je ještě sladší. Možná bychom si mohli trošku cukru pořídit, ne? To by nebylo špatný. Tak jo,
Dáme ho sami k sobě. Aha, kruci. Já nevím, stojí to za pár kostek cukru? Ale tak jo. Třeba to bude chutnat tomu oslíkovi. Pak tu má červenou řepu. Ten je popis jako u brambory. A tohle to je nabíračka. Obrovská lžíce. Japoncům by se určitě nelíbila. Obdivují totiž miniatury. Pokud však do sebe potřebuješ něco naládovat opravdu rychle, tohle je ta správná velikost. A díky své váze se dá použít i jako nebezpečná zbraň. Je to levný, je to lehký. Možná bychom si ji mohli pořídit, ne? Tak jo, bereme to. Palmové víno, jedno máme. Pusta nářadí, nářadí. Hele, mají pušku. No jo, ale to už je drahý. Dokonce lovecký nůž. Tak tenhle nůž se rozhodně hodí do boje lépe, nežli jeho kuchyňský ekvivalent. Používá se na stahování jelenů, zajíců a jiné druhy lesní a luční zvěře. A taky lopata. Užitečná pomůcka na hrabání se v záhoně a také proti značné přesile nepřátel. Potom tu má kebab. Chutné sousto orientální kuchyně, ještě je teplé. Léčení 10, to není žádná sláva. To takový obvaz je lepší, ale taky dražší. A pak tu jsou nějaký lektvary. Máme už slušnou sbírku, ale tenhle ten modrý ještě nemáme. To je elixir obratnosti. Tato láhev je neskutečně kluská. V rukách ji udrží jen ti nejobratnější. A nemáme ani ten zelený. Zvláštně to zapáchá něco jako metylalkohol. Je to jen mnohem silnější. Odolnost vůči jedu. A pak je to tenhle ten malej černý. To je výbušná směs, teda ta cena. To je strašný. Tak dost. OK. Počkat, tamhle nějaký hrnec. Vypadá zajímavě. No jo, můžeme si ho vzít. To asi ano. Takže nás zajímá, máme pro ně tu rybu, ale tu ne, ještě si ji necháme. A ten hrnec. V jeho očích se to zablízká a zdá se, že celý trochu ožil. No, tak úplně zase neožil, ale aspoň se na tebe podíval. Ne každému se poštěstí, aby mu vrchní ranař s krčmi pod mrtvým velbloudem věnoval trochu své pozornosti. Jeho dno je samá díra, vypadá jako cedník zasyčí a mávne rukou, jako by odháněl otravný hmyz. No, tak v tom si asi nic neuvaříme. Ale na druhou stranu mohli bychom ho zkusit opravit. Nebo řekněme, že máme prostě za úkol ho zkonfiskovat. Ale to by možná toho hostinskýho naštvalo. Zkusíme to opravit. Že to jako opravíme, třeba nám ho dá zadarmo. Debata skončila. Majitel se pomalu loudá k poškozenému hrnci, pak ho bere do svých rukou a velmi neochotně ti ho podává. No, v každém případě máme ho. A ne, my ho nemáme, protože je moc velký. Obrovský hrnec. Našli jsme ho pod mrtvým velbloudem. Bohužel má jednu zásadní vadu. Ve dně je obrovská díra. A tak v tom uvaříme tak akorát velké kulové, ale určitě to půjde opravit. To asi ano, ale já si to vzít nemůžu. To bych si musel ty věci nějak přerovnat. Dáme to Ulrichovi, ten má ještě tady místa dost. OK. No je to. Máme hrnec. Jenomže je děravej. Hotel. Šéf se z nenadání začal zajímat o ten hrnec na vaření. Ve dně je díra jako hrom a povaluje se v místní hospodě pod mrtvým velbloudem. I když ho majitel všemožně přesvědčoval, že hrnec je jen bezcenný krám, šéf si usmyslel, že ho prostě chce. Takže nyní jsme se stali šťastnými majiteli hrnce s proraženým dnem. No, s dobrou kuchařkou bychom si mohli udělat dobrou pečínku.
Řekl bych, že tady máme všechno, tak asi můžeme jít ven. No jo, tak to bychom měli a tím pádem to vypadá, protože mapu máme v podstatě projitou. Jediné, co zůstalo začerněný, je tady ta část nahoře, ale to je mezi dvouma stěnama, tam se nedá nijak dostat, jak se zdá. Takže můžeme v podstatě pokračovat dál. Tohle to bylo tržiště. Jo. A vypadá to, že odsaď máme dvě možnosti, kam jít. Doleva nebo dolů. Aha, aha. Tak zkusíme jít nejspíš dolů. A sakra. Tohle už možná nebude taková sranda. Tady už to městečko končí. Tohle je poušť. Kdyby to mohlo být i nebezpečné. No. Tady z pravé strany jsme krytí tou skálou, což je jistě velká výhoda. Když půjdeme opatrně dál, tak narazíme na... O! Vojáka Afrika Korps. No, tak... Ahonem. Takže. Johan potřebuje rychle náboje do opasku, aby je mohl využívat. Ulrich pořád... Plus. No, takhle. Máme pro něj pistoli. Ne, že ne? Už ano. Jenomže nemá opasek, takže... Ale snad mu bude stačit těch pár nábojů, co má. Naší parabelou není problém. My nábojů máme dost. Musíme ho dostat. Háček je v tom, že ten chlap má 65 HPček. Což je víc, než kolik máme my. Skoro všichni dohromady. Ne, to zase ne. Ale... ještě taktika. Střílej dle uvážení. Tenhle taky. A my jdeme na něj. Nabíjení. No jo, no jo. Neselečí to, ne. Jo, je po něm. Vyhráli jsme. Bitka. No. Tak jak si vedem? Jsme zranění, ale není to tak zlý. Johan už vystřelil? Ani nevím. No, možná. V každém případě dostali jsme ho a to je hlavní. Počká, tady nějaký had. Jau. No jo, zatracený had, on kouše. Z toho chlapa vypadlo spoustu věcí, tak je všechny pobereme a podíváme se. Daleko lepší je, jak takhle, můžeme to udělat tak, že prostě budeme klikat na jednotlivé věci a sbírat je, ale to je na dlouho. Nebo je takhle označíme a pobereme hnedka všechny. Ale daleko lepší v našem případě bude se tam postavit a teď se podívat, co je na zemi. A díky tomu zjistíme, co konkrétně tam prostě je. Takže prachy, náboje do parabely, to je vynikající. Opasek! Ulrich bude rád. A tyhle ty rukavice zlepšují jistotu tvého stisku. Což je vynikající, dáme je sami sobě. No. Rukavice pro nás. Připravíme další náboje. Opasek pro Ulricha. Pár nábojů dáme jemu. On si je dá za opasek, aby je mohl používat. Tak, dobré. No a vylečíme se. A je to. Možná, že jich tu bude víc. Musíme dávat pozor. Je tu spousta kamení a nevím, jestli je šance, že tu něco najdem. Není to město, není to bezpečná zóna, takže... Těžko říct. Tady dole už asi bude cesta do další oblasti, je to tak... Ne. Jo, Johan vypálil. No, tak do něj. Musíme ho dostat. Všichni na něj.
Dobře. To bylo rychlý. Má dost. Podíváme se, co měl. Prachy. Obvaz. 15-kový, vynikající. Náboje parabely. A sada na opravení oblečení. Bezva. Hele, tady nějaká bezna. Počkat, máme problém. Velký. Jak to, že Ulrich nepoužívá pistoli? Umí to přece. Nebo ji používá? Ale jo, náboje zmizely. No teďka tam jenom povstával. V každém případě vyhráli jsme. Díváme se, co měl. Opasek, tak to dám Johanovi. Košile, dokonce izolační. No ne, to znamená, že má ještě odolnost vůči elektřině. Tu tady asi neobjevíme, ale to je výborná věc. Další rukavice dáme Johanovi. Obvaz pro nás, láhev. Pro Ulricha dokonce helma. Jo, ale poškozená. Standardní vojenská přilba, ocenější zejména v případech, kdy schytáš do hlavy pár šrapnelů. Jenomže má i svoje nevýhody a je poškozená, tak to asi má vliv na kvalitu, no nic moc. Ale v každém případě třída zbroje 4, to je vynikající. Tak dáme ji Ulrichovi. A ten taky dostane ty náboje, co jsme našli. Takže, konečně nebudeme tady běhat jenom v tílku. Košile, jo. Aha. Ruci. Tenhle ten Afrika Korps opasek se zdá být snad o něco lepší než ten námořnický, protože má taky nějakou výhodu. Sílu plus 1. A rukavice, tak. Přijde mi divná jedna věc. Jak to, že ty náboje mu nemizej? Z opasku. No, to je jedno. V každém případě... Jo, Ulrich má tuhle tu pouštní čepici. Ta sice pomáhá, ale neposkytuje zbroj. Helma bude asi lepší. Jinak má další náboje, takže mu to sem dáme. Kombinujeme láhev. OK, a podíváme se konečně na tu bednu. Vlastně tu jsou dvě. Teda, jak se to vysypalo. No, tak to se podíváme, co všechno to je. Puška. Normálně, máme ji zdarma. To je bezva věc. Popisek už jsme viděli. Tak to by měl asi používat Johan. No jo, ale ten... bude přetížený, zatracený koberec. Pak je tu vetová kabela. No, pro veterináře je tu spousta věcí. Další střelný prach. Patrona do pušky. To budou asi náboje do téhletý zbraně, je to tak? Jo. Takže odpovídá. Bude asi ono. No ale Johan zatím má dost svých nábojů a moc toho už nepobere. Pak to je lopata, ta by se mohla hodit. Dáme ji Ulrichovi. Tady je lovecký nůž, tak ten si taky vezme. Náboje, to je jasný. Obvaz, tam není co řešit, ten berem. Potom tu jsou náboje Mauser. Tak moment. No dobře. Stejná ráže, ale zjevně jiná zbraň. Pokud teda není možný do toho nacpat rovnou zásobník. To by bylo potom ideální, ale popisek říká munice jedna z jedný. Asi ne. Pak jsou tu nějaký náboje do zbraně, kterou neznám. Tohle taky nemáme.
A pak tu jsou ještě granáty. Protipěchotní používá se k ničení lehce obrněných cílů, jeho šrapnely letají docela daleko. A dýmovnice. Tahle věcička slouží výhradně k obraně. Za kouřovou clonou se dá ukryt docela dobře, ale před náhodnými šrapnely nebo plamenem tě rozhodně neuchrání. Každopádně dáme to sobě, protože umíme házet granáty. A pak je tu protipěchotní mina. Tak tu dáme Urychovi. A tohle to, no já nevím, no. Tak takhle. Tady další bedna. Znamená další hromada věcí. No tak, bych se tam postavit tomu. Teda. Důstojnická čapka. Elegantní čapka, která dodává svému majiteli více prestiže. Tak to musí mít náš hrdina. Pouštní čepice tu ale známe. Obvaz, to je jasný. Kombinujem to. Tak. Potom tu je granát. Tento granát sice nemá takový rozptyl jako běžný protipěchotní granát, za to však působí větší škody. Je koncipován tak, aby zničil lehce obrněné cíle. Dobrá, bereme ho. Nějaká další dýmovnice, ale asi nám stačí jedna. A náboje... do něčeho. No jo, ale tu zbraň ještě nemáme. Tak ale náboje bychom si mohli vzít. Vezme je Ulrich. A pak tu je Atela Hudka. Protitanková mina. Ulrich. Doufám, že to... aha. To asi nepobere. Ale jo, uděláme místo. Tak, a je to. A ještě je tu spousta dalších věcí. Bylo by to se tam nějak vhodně postavit k tomu. Tak, jo, takhle. No, ještě další náboje a tak. OK. No, možná bychom mohli ten granát nějaký zkusit použít. Jenom abych toho nelitoval. Možná bych si to měl nejprve za kamerou otestovat, jak to vlastně chodí. By to opravdu spadlo na nepřítele a ne mezi nás. Každopádně tady už je okraj mapy, ale pojďme to prozkoumat celý. Kdyby to chtělo nabít. Oh, kruci. Já nevím, jestli ten Johan střílí nebo ne. V každém případě jdeme na něj. Dobře. To bylo dobré. Tak, co z něj vypadlo? Prachy? Jo, sada na opravování, to je vynikající. Náboje. Košle do pouště, dáme Johanovi, ten ještě žádnou nemá. No, bezva. A dál? Helma! A tohle to je v pořádku. Ještě boty do pouště. My jedny boty přece máme. Ale ty ostatní mají nějaký šunty. Námořnický, no to je šmejt, ale tohleto, to přidává rychlost. Tyhle ty nepřidávají nic. Tak, a lepší helma pro Ulricha. Vynikající. Jdeme dál. Tady už je okraj. Tak, teď to projdeme směrem nahoru. Pozor. Pozor. Támhle je chlap. Ale ten nás nevidí. Možná bychom toho mohli využít. Vidíme ten granát. To by znamenalo... dáme ostatní dva, ať se zastavěj. Tak. A my... jak... vrhneme granát. To bych ale musel vidět jak, kruci. To je bezva. No, tak to se moc nepovedlo. Tu schopnost už přece máme, to znamená, že by to mělo normálně jako fungovat. Jenom, jak to províst? Ne? To bude ono? Jo! Sakra, vedle. No a teď ho musíme rychle dostat. Takže honem, pistole a do něj.
Jo. Granáty jsou sice pěkný, ale bohužel přehodil jsem. Smůla. Měl kračasy. A další parabelu. V případě, že by ta naše byla už nějaká poškozená, tak bychom... Kvalita se snižuje, to je pravda. Tak bychom si mohli tuhle vzít, vyměnit je a tam tu prodat. Další opasek. Tak to bude pro Ulricha. Opravářská sada, už máme 180, to je vynikající. A nějaký náboje. Taky tu máme pro sebe tu čapku, je lepší než to, co tady máme. Minutí, štěstí, inteligence, třída zbroje, to je dobrá čapka. Tadle ta minutí, charisma k zásahu, taky dobrá čapka. No, ale asi jo. Dáme si ji, vypadá, že je lepší. A Johan dostane tuhle. Tak. Ulrich pořád ještě náboje má, kvalita parabely 84 ze 100. To je celkem slušné. Kdyby něco, tak to můžeme opravit, ačkoliv těch sad nářadí ještě nemáme moc. Takže asi bude lepší prostě vyměnit bouchačky. Ale ta má kvalitu 100, no, tak jako v pohodě. A pak ty kraťasy. Johan už kraťasy má, ale Ulrich má pořád normální námořnický kalhoty. A počkat. Jo, jemu se to tam nevejde, tak to uděláme takhle. Aha. Johan to nepobere. Zatraceně. Ale, jako... S tím Johanem... Pořád si nejsem jistý, jestli mu ty náboje unikají nebo ne. Případně, pokud ano, tak je musí tahat přímo z inventáře a ne z opasku. Tak dobrá. Takže... Necháme je pokračovat s náma. A jdeme dál. Jo, počkat. Když půjdeme do prostřed, tak to projdeme jakoby po okraji. Ať víme, co tu je. Kdyby tu byla nějaká bedna, u skály zase, tak ať se podíváme dovnitř. Pozor! Támhle je voják. Je dost daleko, ale Johan by ho mohl dostat na tu dálku. Puškou. Utek, no tak. Jo! Je po něm. Jo, unikaj mu ty náboje, je to tak. Ale je divný, že opravdu tahá nejprve z inventáře a až potom z opasku. To je zajímavý. Prachy, obklad, tak to je jasný. Náboje parabelum. Už jsme plný. Dáme taky Ulrichovi. Další lovecký nožík a další sada na opravení uniforem. Tak, je to v pořádku. Aha, tady nahoře už je okraj mapy. Podle mapky to máme skoro projitý, až na pár oblastí. Tady, ale tady nic není. A pak ještě zhruba uprostřed. A už jsme unavený. Výdrž se vyčerpala, nemůžeme běhat. Tu spousta kamení, ale nikde nic k sebrání. Vypadá to, že tyhle ty oblasti, kde se dá něco sebrat jen tak, se nacházejí opravdu jenom v nebojových jaksi oblastech. Máme smůlu. V každém případě máme to projitý v podstatě komplet. Tady už rozhodně nic nezbylo. Takže. Nemůžeme doprava, tam jsou skály, ale můžeme dolů nebo doleva. A zase je ale pravdou, že nemůžeme tady běhat moc dlouho, budeme se muset vrátit zpátky do města a prodat věci. Takže pojďme spíš doleva. No tak. Začali jsme ve skále, to není dobré. Musíme se vrátit. Takový nepříjemný buggy. Musíme tam jít trošku z jiného místa, třeba tady. Jo, teď už to jede normálně. Tak, nahoře další voják.
Budeme ho muset dostat. Možná by to šlo na něj zkusit dýmovnici. Nevím, jestli je to dobrý nápad, ale... aspoň zjistíme, jak to funguje. Hodíme ji ale někam blíž, aby to nedopadlo jako s tím granátem. Jo, třeba tamhle. To by šlo. Pozdě. Pozdě, to se nepovedlo, nevadí. V každém případě je po něm. Vítězili jsme. A jenom s minimálním zraněním. Hele, košile do pouště moudrosti. Přidává navíc inteligenci 1, no ne, to je vynikající, to musíme mít. Boty do pouště. I can't take anymore. Aha. Chudák Ulrich. Leda by si to tu dokázal nějak lépe uspořádat. No, ale to už asi nedokáže. Kde pak? Tady je to plné. Tak to uděláme takhle. A ty boty tady asi necháme. Hodnota 30, no tak na to moc nevyděláme. Ale rozhodně bereme parabelu, jenomže to potom už nebude moci Johan běhat. Já nesnáším ten koberec, ten nám tam tak strašně překáží. Pak tu jsou kraťasy, no tak ty můžem prodat. Berem. A další sada na opravu. Náboje nepotřebuje, máme dost. A hele, bedna. No jo. Podíváme se, co tam je. Teda. Jak se to po každý vysype, to je bezva. No nějaké. Mauser. Základní model pušky německého Wehrmachtu během druhé světové války. S puškou se snadno zachází, je lehčí a má kratší hlaveň, nežli jeho předchůdce z první světové války. Jedná se o velmi spolehlivou zbraň, i když na její výrobu nebylo dostatek kvalitního materiálu a její kvalita i účinnost tak velmi utrpěla. Zbraň byla projektována pro boj na větší vzdálenosti, no ideální pro Johana, který to ale neunese. Kruciš. Tak, a náboje, kterýma se to krmí, to jsou tyhle ty, je to tak? V takovém případě bereme, ale tam jsou jenom jedny. To nic moc. Ale takhle, ta starožitná zbraň, kterou má Johan, to žádná extra sláva není. Jeden výstřel, pak se to dlouho nabíjí a tak vůbec. V takovém případě by asi byl lepší, kdyby ji vrátil. A nahradíme ji tím Mauserem. No jo, jenomže... takhle, no. Ruci. Zátěž. Velká moc. To je katastrofa. Jinak ta leta jednoraná puška. Ta se pravděpodobně krmí... těmahle nábojema. Tu bychom konec konců taky mohli otestovat. Míra zranění 5 až 12, ta leta jenom 5 až 11. No ale zase má zásobník na 5 nábojů, takže to je daleko lepší. Dobrá, tak zatím toho Mausera dáme našem hrdinovi a Johan si vezme tohle. No, ale už nám opravdu dochází místo. Já už ty věci ani pořádně nepoberu. Můžeme si vzít ten granát. Hodíme si ho sem do panelu na rychlé použití. Ten nůž, ten by se dal prodat. Docela výhodně. Ta lopata ještě výhodnějc. Pak tu jsou nějaký náboje do zbraně, kterou neznáme. A tím to končí. Potřebujeme ale nabít. Počkat. Jak to, že nenabíjíme? Jo, musíme být v aktivním boji. Je to komplikované. Než si na to všechno zvyknu. A sakra.
to bylo? Já nikoho nevidím. Hodíme tam v dýmovnici. Kdo to vůbec bude? Jo, tam letí. Ale nevím kam. Tamhle je. Dobře. Dýmovnice už je pryč. Tam další. Jo. Dostali jsme ho. OK. Podíváme se, co měli u sebe. Raťasy, helma. Další parabela, no neké. Já už to nemám kam dávat. Košle do pouště? Jasně, my si můžeme vzít tu košli moudrosti. Jo, ale počkat. Ale ta je izolační, tak to ne. Tu košli moudrosti dáme někomu jinému. Tady Johanovi. Ta košile, to je 300. To si musíme nechat na prodej. To je hodně, na tom vyděláme. Víc než třeba na těch nožích a lopatách. Nějak to tady musíme uspořádat, aby se nám se vešla i ta druhá. Jo, ale jak? Hledáme do panelu na rychlý použití. Tam dáme toaleťák a boty dáme nahoru. Teďka se sem vejde ten luger a je kousek, posuneme pušku a hnedka máme místo na košili, vynikající. A dokonce i na tu helmu. Jedno. No ale teď už jsme opravdu plní a musíme zpátky do města. Ještě se podíváme, co měl ten druhý u sebe. Láhev. Tak to jo, ta se nám ještě vejde. Tak ale jdeme pryč. Masakra. Masakra. Dostaňte, no. Jo, dobrý. Hele, bavlněný rukavice. Vynikající věc. Nepřesná parabela, no tak to ne. To je šmejt. Ještě se sníženou kvalitou. No jo, někdy ty výhody můžou být i nevýhody. Ty dodateční vlastnosti. Bavlněný rukavice pro Ulricha. Ten ještě žádný nemá. Tak. Ten taky ještě nemá košily. No jo, tak to musíme napravit. To znamená, že tuhle tu košili jednu dáme jemu. Tak, dokonalý. No a co nám chybí? Helma, košile, opasek, rukavice, kalhoty nebo kraťasy, boty. Máme všechno všichni. Dokonalá výbavička. No, ale stejně musíme zpátky do města. Takže teďka doprava a pak hnedka rychle nahoru. Protože nepřátelé se bohužel velice rychle respawnují. To znamená, že každá cesta tam i zpátky dokáže být velmi nebezpečná. A teďka musíme najít nějaký obchodníka, to je celkem jedno, a tomu to prodáme. Třeba tomhle rybáři. Ten je asi zvyklý. Vyděláme na tom strašný prachy. To se vyplatí. Tak, další parabely. Těch tady ale je. Máme tu kraťasy navíc. Máme tu nějaký nožíky. Helmu. Ale tu možná dáme Johanovi. Johan se zbaví starožitní zbraně. Užili jsme si s ní, ale pravdou je, že to žádný zázrak není. Takže to prodáme a tím pádem prodáme i ty náboje do ní. Nepotřebujeme to mít sebou. No a Johan teďka bude používat tu druhou pušku. A taky jednoraná. Nábojů máme málo, přibližně stejně účinná. Ulrich se pozbavuje věcí. Tohle je ta mizerná helma, poškozená, pryč s tím. Pustonická čapka, tu bude taky pryč. Pak tu máme nějaký ty šmejdský nožíky v boji na blízko, ale máme místo toho tohle, lovecký nůž, no jako, tak ničemu, to samý vidlička.
To se hodilo v té bitce na začátku na ponorce, teďka už ne. Lopatu tu si nechám, ta by se mohla hodit. Teď se nevím k čemu, ale třeba bude mít nějaký užitek nejenom jako zbraň. Pasek, ten prodáme. Tu máme ten francouzák, ten jsme taky použili jako nástroj. Možná bude lepší to ještě nechat. Co nám vadí nejvíce, tak to je rozhodně ten koberec. Jenomže probít se do oázy, to nebude tak snadný, protože musíme taky počítat s tím, že se ještě musíme probít zpátky. Nemůžeme se dostat horko těžko do oázy s nalomeným zdravím a minimem nábojů, protože zpátky už se nedostaneme v takovém případě. Johanovi to dáme sem, do opasku, aspoň nějaký věci. Tak, máme tu ještě jednu parabelu. Tak, ale protože Johan přechází už asi opravdu na pušky, ten už se k pistolím nevrátí, tak ji můžeme taky prodat. Pak tu máme tu helmu. Přemýšlím, jestli pro něj nebude lepší. Asi jo. My se necháme tu kvalitní důstojnickou čapku, ale ostatním, protože to je větší ochrana před běžnou palbou, dáme rozhodně helmu. Tak, to bychom měli. Tu máme ještě další věci, kostkový cukr a tak dále, ale to snad nějak zvládneme. No a ještě bychom možná mohli něco prodat. Máme dvě lopaty, to je zbytečný, stačí úplně jedna. Ten hrnec nám tady překáží, no. A taky tady máme tu sbírku lektvarů, ale tu si raději nechám, ty jsou hodně vzácný, i když kvalita možná žádná sláva, ale vzácný to je. Takže prodáme jednu lopatu. Tuhle tu parabelu. Tak. Potom tady máme tu kůži, no, ta hodně překáží. Ale tu asi nic neuděláme. Takže takhle to necháme. Jak to je. No. Johan má v inventáři jenom koberec a stejně mu to zabírá skoro celou nosnost. To je katastrofa. Možná bychom mohli prodat i ten nůž. Necháme si jenom lopatu. Ta má větší poškození. I když stojí méně, tak asi bude mít nějakou nevýhodu. Jo, pryč s nožem. Tak, pak tu máme nějaký náboje do zbraní, které ještě nevedeme. Mohli bychom si některý pořídit, ale když je šance, že najdeme u nepřátel nebo v těch bednách, tak nebudeme utrácet, ne? Takže takhle je to v pohodě. No a můžeme vyrazit na další akci do pouště, ale tu si necháme zase až na další díl. Konec konců prakticky celou epizodu jsme strávili hovorama a nabíráním questů tady ve městě. Do boje jsme se dostali jenom trošku. Ale příští epizoda rozhodně bude bojů plná, protože pokud se chceme probojovat do oázy, no tak musíme zjistit, kde je. A ideální by teda bylo prozkoumat úplně všechny tyhle ty čtverčky, kam je možný se dostat. Takže začneme nejspíš tady nalevo a pak nějak jako okolo těch skal uvidíme. Ale to až příště. Takže zatím čau.